Takže zdravím tady všechny, co si pustíte tohle video. Rozhodl jsem se, že natočím video o hře Earn to Die, kterou dobře znáte. Má to celkově 3 díly. Ten první jako jednička, dvojka, tam máte 3 auta, to je taková demovka. A plná verze, to je právě na iPhony, iPady, Androidy. Vlastně v té hře musíte jezdit, vydělávat si peníze a poražet zombíky přes různé mapy. Nejdříve jsou ty nejmenší mapy, ty nejlehčí, tam jich máte nejméně, pak pořád jsou čím dál těžší, přibývají vám tam nové druhy zombíků. Vám třeba tady ukážu story mod. To je jakože příběh, pustím vám i trailer, ať to vidíte. Damn, they're everywhere. Attention! Attention all survivors! Exodus military base speaking. Proceed to airfield B-13 for an emergency evacuation. Hurry! We'll hold back as long as we can. This is my chance to escape. I need a car. Any car. Tak. Viděli jste následnou ukázku. A teď vám ukážu, jak to vypadá. Takže máte 8 aut. 8 aut, normálně. Nejdříve takovéhle, malinké, vrak auta. Pak takové hippies auto. Mustanga, dodávku, nebo takový tahač malý. Vojenské auto, školní autobus, kamion a takové něco jako kdyby auto, co převáží velký náklad, protože vidíte sami, má 8 kol, jako samozřejmě, když tady má 4, to vidíte dobře, ale protože má z druhé strany další 4, takže jich má 8 a tak tomu teda, to je právě to největší auto. No a každé auto má tady svoje vylepšení. Tady můžete vidět jako třeba motor a tak, nebo převodovky. Pak tady máte pneumatiky. Pak tady máte takovéhle jakože zbraně nebo doplňky, nárazníky jako dopředu auta, víte. Pak tady máte zbraň, která střelí automaticky na zombíky. A pak tady máte ještě nitro. A vždycky tady máte obdělníky, že tady jich máte 10. A za každý bod, jakože za každý ten díl toho navíc, aby vám to dále vydrželo, tak platíte čím dál více peněz. No a vidíte, teda máte též takové zuby, další nitrák a vlastně každé auto, čím je to auto lepší, tak tím má další nitrák. A vám ukážu, jak to vypadá. Tady vidíte ty zombíky, co se mnou utíkají, pak takové vojenské, nebo no, takové vojenské zrůdy. Takové malinké potom. Vidíte tu i bomby, různé kopce. A tady vidíte ty nejhorší zombíky, tady tyhle, to jsou oni. A vlastně za každé kombo a za to, kolik porazíte zombíku a jakým způsobem dostanete na víc body. A vždycky, čím více si vyděláte, čím dál dojedete, tím více peněz dostanete. No a prostě úkol je v tom, abyste se dostali na konci téhle hry k letadlu. To vás odveze do bezpečí. Ale má to nevýhodu, víte? Na konci toho videa totiž, teda na konci té hry, jsou v tom letadle zombici. Já si podle mě myslím, že to bude mít i 3. díl. Nevím to jistě, ale to je jenom můj názor. Tak třeba dívejte, tady mu dám takový zhrnovač. A jedeme dál. Víte, že to není jako vůbec taková nějaká nudná hra, mě teda hodně baví.
Myslím si, že ne mě. Je to opravdu dobrá hra. Hodně návyková. To je něco jako kdyby Temple Run a tak víte, taky ty hodně návykové hry, co fara každý. No to je právě jedna z těch, co bych zařadil mezi ty nejlepší, co znám. To víte, na tuhle hru jsem se těšil už od té doby, co jsem si koupil tenhle tablet. Jako jsem o té hře věděl dávno, už tak před půl rokem, o té druhé verzi. A tam na konci té hry, jako téhle, ale co je ta demovka na počítači, tak na konci, tam totiž on je u jedné také budovy, tam se rozhlíží, uvidí tohle zelené auto, on s ním odjede a hned za ním se objeví ti mega zombici. No a vlastně proto já jsem byl naštvaný, když to nepokračovalo dál, tak jsem si musel počkat 4 měsíce na tu hru, než se to mohl hrát na Androidy. No a vlastně tady vymažu Halloween mod, ať víte, o čem to je. Tak. Takže vlastně Halloween mod to je takový, že si tady můžete vybrat, na kterou mapu, které auto chcete. Já třeba vám dějte, takhle vypadá tohle auto úplně nejlépe. Krása, co? Dívejte, vám třeba vyberu tohle, jo. Tady prostě jezdíte v Halloween modu a snažíte se zničit ty dýně. Musíte zlikvidovat všechny, já teda popravdě už jsem asi tenhle mod za tu dobu, co mám tuhle hru, jsem asi 5krát dokončil. Jakože někdy to je u nervy, protože některé dyně jsou fakt těžké, nejdou jen tak sejmout, ale stojí to za to. Tady vidíte sami. Tak. Teď třeba vezmu tohle auto. Vidíte, tohle úplně vyskočí všude. Taky má dobrý nitrak. Je skvěle. Tak a třeba tady vám ukážu tu nejtěžší mapu, nebo kousek jste nejtěžší. Třeba pojedeme Mustangem. Když jsem asi vybral hodně slabé auto, jako na tuhle mapu. Je totiž tam, čím je ta mapa těžší, tak pak potřebujete lepší auta. Tak. Dojedeme nejdál, kam to půjde, jo. No, tak vidíte, takhle vypadá už takové to těžší kolo. A tady vám ukážu to nejtěžší, jo. Je to fakt těžké, ale stojí to za to si zahrát, protože tahle hra je opravdu skvělá. Doporučuji každému. S tímhle autem jste neporazitelní. Tak. Vidíte sami. Čtvrtinu jsem pobral. Jen tak. Tohle video se objeví na YouTube. Jako sice měl jsem to říct už na začátku, ale tak vlastně já jsem to ani musel říkat, protože vy to sami uvidíte na YouTube. Tady je ten vrtulník, víte? Do něho musíte najet, ale to jenom ve story modu. On vás odveze a tam budou ti zombici. A tak skončí vlastně tenhle díl. A pak tady máte šampionát, že tady máte vždycky určité auto, které si můžete vylepšit jak chcete a vlastně na čas jezdíte.
tu trasu, kterou vám tady dají. Je to opravdu dobrá hra. Šampionát je též dobrý. Můj teda rekord je 29 vteřin a 30 setin. Když jsou lepší, stačí jenom prostě si to vylepšit tak, abyste dojeli co nejdál. Hlavně roli teda hraje nitrák a ty gumy. Protože když máte slabé pneumatiky, tak oni vám nevyjedou taky ty těžší terény a zaseknete se tam někde uprostřed mapy a už nevyjedete. Vidíte 32,63. Tak ještě vám tady řeknu k tomu příběhu. Že vlastně máte tu 8 map. Sice teď jich mám jenom 6, ale je jich 8. Viděli jste vlastně v Halloween modu. Je jich tam 8. New Hope, to znamená Nová naděje. Desert Dash, to ani nevím. Red Canyon, Červený kaňon. Cactus Ride, kaktusová jízda. Forgotten Hills, to jsou zapomenuté hory. Silent Woods, tiché lesy. Pak je White Peak, to nevím, co to je, asi Bílá krajina. A Exodus Drive, to taky fakt nevím, ale Drive je jakože jízda, nebo řídit něco. Už je asi extrémní jízda, něco takového. No a tak. Vlastně, tohle auto, jako to jenom zvládne maximálně, to nezvládne ani jednu mapu. Ale když si dáte Halloween mod, tak bez problémů to dojede. Ono totiž má hodně krátkou výdrž benzínu. S tímhle autem jsem se dostal asi do třetiny Exodus Drive. Nebo do čtvrtiny, já nevím. S tímhle už jsem dojel nakonec. A s tímhle už a s tím zbytkem taky. Je to hodně těžká mapa, je to hodně do kopce, z kopce. Máte tam hodně nestvůr a tak. A i tady už jich je samo sebou jakože celkem dost. Když mohlo být těch map více. Nebo aspoň 3, kdyby byla. Jinak se vám ještě omlouvám za můj hlas, mám totiž rýmu, víte. Takže trošku mluvím jinak, takže zrovna jsem to natočil. Takže se nezlobte, že mluvím trošku divně. Tak všechno, co bych řekl k té hře. Myslím si, že jsem vám tomu řekl jakože celkem dost. Když bych tomu řekl mnohem více, ale to by fakt bylo na dlouho. Příště udělám nové video. Tak, díky za zhlédnutí.